tu jednoho člena z těch debilních klanů, nebo jak se to říká, tlupu, jo, kmenových svazků. Strong, jakže to je? Jo. Jak ti spadla čepička? Hej, ty vole, bavič. Čepičce má... Ty vole, lidi na Facebooku se z toho pochčijou, už teda na YouTube. Ty amíci teď prostě u toho, ne? Co to? Jo to? Tak teď Italiano Brothers. Ty vole, jo, a to dej to na Facebook. Jako nejlepší tady ty disco. Já to dám na YouTube. Na YouTube. Co? Na YouTube. Teď tam bude prostě koukat nějaký Jay-Z a ty vole, toho chci. Imposter, vole. I love Italiano Brothers! Takhle myslím, že tě vemou hned, ale na psychiatrii. Tam mají těžký případy, tam tě vezmou bez přijímaček. Hej, Piškot! Jeden člen nám něco pověděl, že miluje Italiano Brothers, tak co ty? Taky. Hej, ale to, jak se to jmenuje? Hej, Radio Hardstyle. Tady se snaží dělat někdo machera, ale nejde mu to, vypadá jako debil. Dejte nám podpis. Na starosti. Tak se koukneme, jako má velkýho. Na co? Jestli ho budeš mít přes 10 cm, tak je do toho i Italiano Brothers vemou. Nebere tak. Sorry! Ten popis opravdu? Jo. No tak jsem papír, ne? Jo, třeba na prdel. Akurát tam nejdu, ty mi to sejmi chlap.